Ahoj, já bych vám tady chtěla představit moji kamarádku Pavlu, se kterou jsme se nedávno tak krásně potkali, že jsme byli v obchodě a ano. Skončilo to dvouhodinovým rozhovorem a debatou a od té doby jsme v kontaktu, protože nám přišlo, že máme hodně podobné témata a hodně podobné naladění. A tak jsme se rozhodli pro vás natočit videjko s tématem podnikání pro ženy, ale podnikání trošku jinak. Pavli, chceš tomu něco říct, co tě k tomu vedlo? Jo, já taky moc zdravím. Vlastně to, co mi v kontaktu s Tarou hodně přišlo, protože to pole je hodně u mě jakoby aktivní, tak je vlastně podnikání v tom božím řádu. Protože já sama jako podnikám a nikdy jsem se vlastně jakoby podnikatelka jakoby necítila a nedovolovala jsem si jakoby vlastně vstoupit tady do této role. A hledala jsem vlastně nějaké cesty k tomu, jak teda se uplatnit v té službě, kterou já poskytuju. A měla jsem jako vždycky pocit, že potřebuju vlastně najít nějakou strukturu toho, jak já to mám dělat, nějakou vlastně techniku. A to, co vlastně se mi hodně zvědomilo v tom propojení s tebou, Taro, tak právě bylo to podnikání v tom božím řádu. Mm-hmm. Že ty právě tady toto pole jako neseš a když já jsem se vlastně s tebou jako takhle setkala a my jsme si povídali, tak právě den, dva na to mi tam pořád jakoby chodilo jako jo, to je ten boží řád, že který vlastně vyvstane, jako ta struktura vyvstane vlastně sama a děje se to v podstatě samo jenom tím, že my to umožňujeme a nemusím vlastně vymýšlet jakoby žádné strategie a žádné manipulační nástroje, jak oslovit lidi, ale to, co ty právě jakoby neseš, tak je hodně silné pole jako důvěry v to boží vedení. Mm-hmm. A toto není samozřejmě cesta pro každého, to já si uvědomuju, že někomu vyhovuje ta strategie, vyhovuje ta technika a vnímám, že to je úplně v pořádku. Mm-hmm. Ale já jako jsem nastavená hodně intuitivně a já jsem díky tomu, že jsem hledala ty cesty na to podnikání, jak teda jako na to, jak se jako zviditelný jde dostat mezi ty lidi, tak já jsem díky tomu si jako uvědomila, že já nejsem vlastně schopná respektovat žádnou strukturu, která je vlastně vytvořená jako z té mysli, mm-hmm. z toho, co by mělo, jak bych to měla dělat a že musím tohle dělat. Já říkám, je to úplně v pořádku, pokud to tak nikomu vyhovuje, ale že pokud já mám dělat teda nějaké kroky, které budou vést teda k nějakému rozvoji toho podnikání, tak já vnímám, že to musí vycházet z té vnitřní autority, z toho božího řádu. Perfektně jste řekla. A já ti za to moc děkuju, protože já jsem měla vlastně podobný téma jako pár měsíců zpátky. Mně už některé ženy navrhovaly, abych udělala kurz pro ženy podnikatelky. Ano. A já jsem si pořád říkala, tyhle, co já jim tam jako budu říkat, jo? Teď já žádný ty strategie nepoužívám. Já vůbec nevím, jak bych to tam nasolila, mm-hmm. jaký techniky, mm-hmm. jaký strategie prostě. Já jsem si říkala, ale já vůbec nejsem jako podnikatelka tady tohodle typu. Ano. Takže vlastně jsem si v podstatě pro sebe řekla, já nemám co předat v tomhle ohledu. Mm-hmm. Jenomže ty jsi uviděla právě to skryté gro, to, že jako ano, já se můžu považovat celkem za úspěšného člověka ve svém podnikání, i přesto, že nemám žádný tyhle strategie. Ale opravdu je pod tím to pole důvěry. Je pod tím prostě něco jiného, ta nosná energie, která to všechno vlastně spouští a umožňuje mi mít ty nápady, umožňuje mi dělat ty kroky, protože já jsem teď do téhle doby, vlastně ještě týden zpátky, tak jsem neměla jedinýho člověka, který by mi s tím jako reálně pomáhal. Já jsem neměla žádnou asistentku, tu jsem si pořídila až vlastně teď. Takže celý moje podnikání a všechno to, co
mě živí a co předávám dál, tak já jsem si vlastně dělala sama, jenom na základě nějakých intuitivních impulzů a svojí vlastní tvořivosti a svých spontánních nápadů. A vlastně ten řád se začal jakoby ukazovat až z toho místa, kdy já jsem vlastně jakoby začala následovat plně tu intuici, jo? Že já jsem dřív ani nebyla schopná si na měsíc dopředu domluvit nějaký termíny nebo schůzky. To jsem se všechno učila postupně během toho. A vlastně došlo mi až teď, až s tím Pavla přišla, že opravdu je zřejmě spousta žen, které třeba vyzkoušely ty nátlakové manipulační ano. strategie, takový to pište těm lidem zprávy a každý den vytáhněte dva příspěvky a tak dál. A oni zjistili, že jim to takhle nefunguje a že se jim to protiví. Já třeba, když jsem o těchto strategiích dříve slyšela, tak mě to vůbec nešlo. Já cokoliv jsem udělala z toho pocitu, že bych to měla udělat, a dala jsem třeba příspěvek na Facebook v nějakou nevhodnou chvíli, anebo to šlo z hlavy, jo? Nešlo to z toho niterního pocitu, tak vždycky to skončilo nějakým fiaskem. Jo? Buď tam byly nějaký negativní komentáře, anebo jsem to za chvilku sundala, protože jsem si za to nedokázala stoupnout a vnímat to jako, že to je v pořádku. Takže nás napadlo, že by bylo fajn udělat nějaký kurz, co se týká podnikání žen v tom božím řádu, ale trošku jinak, než je obvyklý. A co tam přesně bude, já ještě nevím. Já si to nechám přijít, jak to bude dlouhý, jaký to bude mít rozsah, jestli to bude jenom online, anebo jestli tam bude i nějaký reálný setkání naživo. Co všechno tam bude, já zatím fakt nevím, ale cítím, že díky tobě, Pavli, že fakt jsem dostala silnou motivaci se toho chopit a někdy od příštího roku to začít realizovat. A tímhle bych vás chtěla teda pozvat, pokud vás tenhle typ podnikání oslovuje a pokud máte tu flow podobně jako já, že vám ty strategie z hlavy moc nejdou, tak by to třeba pro vás mohla být zajímavá nabídka. Já hlavně chci říct, že to pole, tady, které ty jako neseš, tak rozbíjí ty struktury. To je hezky řečeno. To je pravda, že kolikrát někteří lidi jsou zklamaní ze svých očekávání. No, já jenom chci říct, jakoby, že to, co ty neseš, tak já vnímám, že taky jako není pro každého. Že to, co ty můžeš jakoby skrze ten kurz přinést, tak je opravdu pro člověka, pro ženu, klidně i pro muže, ale já teda za sebe vnímám jakoby hodně ty ženy, jako mám pocit, že to dost ženy jakoby hledají, tohle nasměrování, že to, co já mám jako pocit, že spoustu jakoby žen hledá, tak je právě jako ta důvěra a to ukotvení v tom božím řádu a přinesení toho vědomí toho, že to tak je v pořádku, že jako můžu důvěřovat tomu flow, že nemusím se jakoby zaměřovat jenom na výseč nějaké skupiny, jenom na konkrétní problém, konkrétní jakoby klienty a obsahovat vlastně jenom jedno téma. Ale že já jako to pole můžu mít jakoby otevřené se záměrem, jakože nechávám, ať vyvstává ten boží řád, následuju, důvěřuju, uvolňuju se do toho a otevírám se vlastně rezonanci a souznění tomu, kdo potřebuje tu pomoc, komu já dokážu pomoct a kdo je jako tomu otevřený vlastně. A tohle já vnímám jako, že za mě je to něco, jakoby, k čemu mě to stejně celou dobu směřovalo a vedlo, jenom moje mysl jako pořád měla jako pocit, že to není to ono ještě, že tomu jako nemůžu úplně důvěřovat. A když jsme se právě jako potkali, tak já se totiž s tím jako hodně setkávám, že já jako nejsem člověk, který by právě sdílel nějak pravidelně na těch sítích, a jsem na to jako
já jako neumím vlastně věci dělat, jako měla bych, musím, protože mi to někdo řekne, jako že to je dobré, tak já jako potřebuju mít tu vnitřní motivaci a potřebuju cítit, že jsem pravdivá teďkom v tom činu vůči sobě a tím pádem i vůči těm lidem. Jako autenticita je vlastně to, co je potřeba si jako ukotvit v tom podnikání, protože jako ono se to prolíná, pak jakoby prolíná se to podnikání s tím běžným fungováním v tom životě, to je prostě jedna mince, jo? Takže to, co, takže vlastně tam vystupuje téma být sama sebou. To znamená, jako pokud tam mám ty strachy z toho být sama sebou, tak já vlastně potřebuju ty strategie z té mysli a nějaké ty techniky, abych já se nějak prosadila, ale pořád je to vlastně z úrovně mysli, takže je tam nesoulad mezi tou duší a mezi tím jako celkem, co je vlastně teď potřeba. A pro mě, tím, že jako je to ve mně hodně aktivní a živé, tak my, když jsme se vlastně v tom Brodě potkali, tak pro mě to bylo úplně utvrzení toho, že ty vogo, to prostě nevymyslíš, jakože ty tam si ukotvuješ, ty si v té důvěře, že prostě ti lidé si k tobě tu cestu najdou a já takhle opravdu roky funguju, ti lidé si prostě tu cestu ke mně nachází a já jako reálně jako nemusím až tolik jakoby dělat pro to, aby si mě jakoby všimli, jo. A pak jdu do Brodu a potkám jako tebe, jako celebritu. A prostě ty se objednáš na masáž, jo? A je to vlastně úplně, že to vychází prostě z té přítomnosti a z té pravdivosti v tu chvíli. A to je právě to, co jsme se i bavili, že ty si říkala, jo, že ti píše prostě spoustu lidí, že by se přes tebe chtěli jakoby nějak zviditelnit, chtěli by nějakou reklamu a tak. A já jsem si říkala, ty jo, vidíš to, ty po ničem takovém vlastně netoužíš, se přes někoho nějak jako zviditelnit, máš tam prostě opravdu, si v sobě jako integruješ jako tu pravdu, žít vlastně z té pravdy a v souladu vlastně s tím božím řádem a potkám prostě tebe a ty si objednáš na masáž a prostě doporučíš mě jako na svých stránkách, jo. Takže já jenom tím chci říct, že to bylo pro mě totální potvrzení, jakože je tady v té hmotě, že jako mě stačí se ukotvovat právě v sobě, v té své jedinečnosti a v té autenticitě a že jako ten život mi v podstatě jde na ruku. Přichází mi do cesty a do života přesně to, co potřebuju já, co potřebuje vlastně ten celek. Že tohle je vlastně tvoření už z úrovně toho celku, ale ne z úrovně toho, jako měla bych, musím. Přesně tak to je. No. Přesně tak to je. No. Takže vlastně půlka kurzu už tady teď proběhla. Víceméně, krásně si to shrnula. A já ti za to moc děkuju. A kdo by byl zvědavý na to, jak se to dá tvořit, jakoby i v nějakým naladění na ostatní, a při tom sdílení, výměna zkušeností a tak dále, a chtěli byste se prostě zapojit, tak budu ráda, když se přihlásíte na ten kurz a já ho dám brzy na síť a brzy vám dám vědět, co a jak. Takže se moc budu těšit. My se s Pavlou teďka loučíme. Děkuji moc. Tak děkuji, Taro. Myslím, že se docela povedlo. Super. na to, že to je naše první vysílání, to šlo úplně v pohodě. Jo. Takže my vás zdravíme a mějte se krásně. Mějte se krásně, ahoj.